Ochrana domova. Domov je místo, kde žijeme, bydlíme, sdílíme, otevíráme se, potřebujeme si odpočinout. Je naprosto nezbytné, abyste svůj domov brali jako svatyni. I když neděláte žádné čarodějnictví, nejste vůbec duchovní, na nic nevěříte, i tak se mnou budete jistě souhlasit, že domov je základem pro váš psychický a duševní komfort. Samozřejmě existují lidé, kteří raději cestují, nevadí jim být s batohem na zádech, lítat po světě, a je to super, a je to v pořádku. Ale i takovýhle lidé musí mít někde uvnitř pocit, že někam patří. A my, běžní smrtelníci, kteří nejsme takhle otužilí světově a potřebujeme denně usínat ve svojí posteli a mít hrnek obrácený uchem na správnou světovou stranu, tak potřebujeme ten domov vnímat opravdu silně. Já jsem velice domácí tvor, potřebuji cítit bezpečí, potřebuji cítit zázemí a hlavně tím, že denně medituju, denně dělám vnitřní duchovní práci, potřebuji vědět, že můj domov je chráněný a potřebuji se cítit v bezpečí. Takže jak na to? Měli byste brát v potaz samozřejmě, kde žijete, jestli bydlíte sami, jestli máte dům, byt, jestli žijete na vesnici, na samotě, vlastně v centru města. Tyhle ty okolnosti jsou důležité, protože co vlastně bereme v potaz, co vlastně zvažujeme? V prvé řadě to jsou ty mentální, jak já nerada říkám útoky, protože to už působí agresivně, ale ano, jsou to mentální útoky. Kdy vás někdo nesnáší, plive na vás, nadává na vás, nepřeje vám dobré, před tímhletím se musíte chránit, ať bydlíte kdekoliv. A samozřejmě, že jste tomu mnohem více vystavení, pokud žijete ve společenství více lidí. Takže v centru města, v bytě, můžete být vystavení už jenom nevraživosti sousedů, kterým může vadit úplně cokoliv kolem vaší osoby, častokrát vám to ani neřeknou a jenom na vás budou brblat pod nosem. Je důležité být ochránění proti i těmhletěm drobným nadávkám a urážkám, které třeba ani nezaslechnete, ale z energetického hlediska samozřejmě mají svůj význam. Nebudu teď rozvykládávat, jak moc vážné jsou tyhle ty drobné kletby a uřknutí, když to řeknu těmihle výrazy, kterým se fakt snažím vyhnout. Od lidí, kteří nedělají vůbec žádnou duchovní ezoterickou práci a jenom vás nemají rádi. To by bylo na dlouho. Teď jenom berte v potaz, že to existuje, že to funguje, a berte v potaz to, že lidé, kteří absolutně nevěří v žádné čarodějnictví a absolutně nevěří v žádné duchovno, udělají za svůj život nejvíc kladeb. Protože oni ani neví, že nějakou kletbu udělali. Nevěří na to, to je přece blbost. Oni se jenom zanadávali. Jo? Takže my, čarodějky, jsme vlastně úplně bezpečné, protože my si hlídáme všechno, co děláme, jak myslíme na to, co říkáme. Takže to je jenom tak pro úvod. Ten dům byste měli chránit především místy, kterými dovnitř vstupuje energie. Takže i fyzická energie. Takže samozřejmě dveře a okna jsou to první, co na domově chráníte. To úplně první, co musíte vzít v potaz. Takže vaše vchodové dveře mohou být ochráněné buď symboly, květinami, s patřičnými znaky, což jsou ty symboly, znaky jako takové, nebo to můžou být samozřejmě i mentální ochrany, takže mentální vizualizace, mentální symboly. Vy to do těch dveří můžete vyrýt, můžete to na ně nakreslit, můžete to přidat z druhé strany na cedulku, nebo si to tam můžete nakreslit energeticky. Dlaní ruky se symboly kreslí odjakživa, funguje to, záleží už potom jenom na vaší mentální síle a na vašem vnitřním přesvědčení. Dveře jsou první věc, prosím vás. Chrání se buď přímo ty dveře jako takové, nade dveřma, rám dveří nebo práh. Nebo samozřejmě všechno dohromady. Můžete také použít drohošku, můžete použít vstupní schody, můžete použít tu stěnu kolem hlavních dveří, ale hlavní dveře jsou velice důležité. V případě, že máte dveře do zahrady, zadní dveře, chováte se k ním prakticky stejně. Tam je ten rozdíl opravdu minimální a pro účely tohoto videa to stačí říct jenom takhle. Potom máte samozřejmě okna. Okna jsou též velice důležitá. Prochází mi světlo, vzduch, a když je otevřete, máte je plnohodnotně proudící. Takže ta energie může dovnitř a ven. A je důležité, abyste si zajistili, jaká energie jde dovnitř a ven. Aby byla opravdu jenom dobrá. Vy také nechcete do toho světa pouštět nic negativního. Takže pokud vy si v tomhle tom pokoji uděláte nějaký bordel, budete tedy nadávat, hádat se, cítit se blbě, vybrečíte se, fajn, po sobě si to taky musíte vyčistit, abyste v tom nežili. A také si zaštítíte okno, abyste to nepouštěli ven k sousedům, protože vy chcete ze svého domu pouštět jenom dobré věci. Především pokud jste čarodějky a mágové, tak pouštíte kolem sebe vědomě jenom dobré věci. Přitom my čarodějky děláme. My nejsme zlé. Neuřkáváme děti, neodnášíme je od rodičů, neuřkáváme zvířata, ani dobytek, ani pole, ani domácí myši. Jsme hodné. Tak. Ty okna si můžete zaštítit úplně stejně jako dveře. Takže nad to okno můžete dát to samé. Ochranné znaky, květiny, mentální symboly, zaříkání nebo jenom kresby dlaní.
Viděla jsem to i v čajovnách, že tam mají ochranné symboly. Lidi to většinou berou jako ozdoby, nikdo se nad tím ani moc nepozastaví popravdě, když to není opravdu výrazný symbol. Tak samo se chrání parapet, který už je ovšem trošičku diskutabilní, protože ten parapet je vystavený těm povětrnostním podmínkám, že otevřete okno, zafouká vítr a tak dále, pokládáte na něho věci. Takže osobně používám ten prostor nad oknem. Samozřejmě potom vhodné chránit i to sklo jako takové, takže kdo máte rádi mandaly, můžete si klidně udělat z takových těch výtvarných potřeb. Máte tam různé možnosti, jak si vytvořit mandaly nebo cokoliv znaky, které potom slopnete z folie, nalepíte je na okno, můžete zase odlepit, nalepit někam jinam. Mám to, funguje to, je to úplně boží, vypadá to hezky a hlavně to vypadá jako dekorace, takže se nad tím opět nikdo nepozastaví. Takže vy vypadáte, že jste úplně normální a jenom máte polepané okna dekoracema. Takže to můžete klidně použít a hlavně to můžete i sloupnout, takže pokud bydlíte v nájmu, kde nechcete zrovna dvakrát něco lapit na stěnu, přidělávat špendlíky, hřebíky nebo riskovat, že pak budete muset něco opravovat, tak jsou tyhle ty samolepky na okno úplně ideální. Dále potom samozřejmě chráníte ty pokoje jako takové, takže každý ten pokoj chráníte separé a je ideální přizpůsobit ten daný znak, symbol tomu, na co ten pokoj je. Takže jinak budete chránit ložnici, jinak obývák, jinak kuchyň, jinak dětský pokoj, jinak pracovnu. Protože každý ten pokoj má svou vlastní energii. Vy tam generujete vlastní energii a vy se v tom pokoji chcete cítit jinak. Jinou energii potřebujete pro ložnici, jinou energii potřebujete pro pracovnu, přirozeně. Takže vy se můžete přizpůsobit tomu, jak ten dům funguje. A pokud teď žijete v garzonce a nadáváte mi, jak se teda ta ženská myslí, že mám na každou tuto činnost jiný pokoj, když já pracuju, jím a spím na posteli, ano, chápu vás. Taky jsem tam, ačkoliv mám velký dům, tak taky žiju v jednom pokoji, bo rekonstrukce. Takže I see you. A v tomto případě používáte ty znaky tak, aby vám v tom pokoji bylo jednoduše dobře a můžete klidně použít úplně všechny nebo jenom jeden univerzální. O tom už se víc bavíme samostatně v mé členské sekci. Takže teď jenom, abyste si sami rozvrhli, jak vlastně bydlíte, kde fungujete, jak fungujete, co tam potřebujete a jak můžete dosáhnout toho, abyste v tom vlastním prostoru byli opravdu chráněni a klidní a mohli se soustředit sami na sebe a na svou vnitřní práci a nemuseli se bát, že tam přijdete, budete rozhození a najednou se tam nebudete cítit dobře, ucítit tam ještě třeba energie z předchozí hádky nebo z noci, kdy jste nespali, zdali se vám špatné sny a máte pocit, že v tom pokoji je takové dusno. Tohle všechno musíte řešit zavčasu, ideálně předem, abyste vždycky přišli domů a měli tam ten svůj prostor harmonický. Proto se dělají domácí ochrany. A hlavně vy v tom domově fungujete a žijete. A stěny, střecha vždycky fungovaly jako ochrany, vždycky. Takže vy už jenom tím, že vyjedete do domu, jste svým způsobem chránění. Ale ten dům není pevnost. A pokud byste proti sobě měli člověka, který by vám opravdu nepřál a měl by za svůj vnitřní cíl vám ublížit, tak jenom to, že jste v domě, vám opravdu nepomůže. Lidé jsou zlí, lidé jsou záštipilní, zákeřní a nepřejícní. Také, samozřejmě. Takže je důležité brát v potaz, že i tihleti zlí lidé na světě jsou a každý jsme se s nimi setkali a víme, jak nepříjemné to je. Takže prosím, dovolte si být doma v bezpečí, dovolte své rodině být v bezpečí a zajistěte, abyste mohli kdykoliv přijít domů a nechat za dveřma, ideálně až za bránkou, všechno, co vás trápí a budete vědět, že když přijdete domů, tak se vám nemůže nic stát. Ale tohle vyžaduje vaši aktivní spoluúčast. Vy se musíte postarat o to, aby ten dům takhle fungoval. On tak nebude fungovat sám od sebe. Takže to je úplný základ. Pokud máte zahrádku, zahradu, samozřejmě i tam funguje ochrana. Je dobré hlídat si plot, je dobré hlídat si vstupní body. Takže opět, brána a branka funguje stejně jako přední a zadní dveře. Opět to musíte chránit úplně stejně, protože co se vám dostane na pozemek, už má větší přístup k vašemu domu. Takže pokud vy žijete v domě, kde máte jakoukoliv, byť jenom metrovou před zahrádku, už je vaše práce se o to postarat, aby vám ani tou brankou nikdo neprošel. A můžu vám zaručit, že to funguje, protože ke mně se negativní lidé přes tu branku prostě nedostanou. Mám to vyzkoušené. Ti lidi otevřou tu branku, vkročí, rozmyslí si to, vykročí, dokonce za sebou i zavřou a řvou na mě přes plot, protože se jim nechce dovnitř. Aby se jim taky chtělo s tím vším, co tu mám. Takže je to takové bezpečné pro vás, že vy víte, že to je v pohodě. A i když něco projde a vy cítíte, že tady vám prošla nějaká negace, ten dům to podrží, vaše osobní znaky, vaše osobní ochrana to podrží a potom se vy můžete začít čistit, bránit, chránit a adekvátně se k té situaci postavit a podchytit to, aby vám nikdo neublížil.
Takže prosím vás, berte tohle v potaz. Stavěte se k tomu domu tak, že je to vaše svatyně a je vaše povinnost se chránit, tudíž je vaše povinnost chránit váš dům. Stejně jako vy, jako duše, žijete v těle, které máte. Vy nejste tělo, vy máte tělo. A jenom to, že vy žijete v těle, vám dává povinnost se o to tělo starat. Chránit ho. Chránit ho oblečením, chránit ho opalovacím krémem před sluníčkem, chránit ho před znečištěním, chránit ho před zraněním, před nemocí. Chráníte své tělo, to je váš první domov. Váš druhý domov je váš fyzický dům nebo byt. Chraňte ho úplně stejně, jako chráníte svoje tělo, je to důležité. A potom chráníte tu globální pravdu a tu globální lásku, ve které žijete. To je to posvátné místo, ve kterém jsem mluvila v předchozím videu. Takže toť ode mě vše. A kdo máte zájem, přijde ještě třetí video, které bude věnováno tématu osobní ochrany, a to jest ochrana za pomocí symbolů a všeho, co nosíme u sebe, na sobě, aby jsme ochránili sami sebe i v případě, že vycházíme z domu, fungujeme v práci, v autě, jak se ochránit proti nehodám, proti negativním lidem, proti útokům na ulici, i těm samozřejmě reálným, tomu můžeme taky trošku jako dopomoct, že nás někdo přepadne spíš, když jsme takový vulnerable, když jsme zranitelní, tak nás někdo přepadne na ulici spíš, než když z nás jde cítit ta silná osobnost a neohroženost. Přirozeně i tohle funguje, ale samozřejmě prosím vás, nenoste šutry jenom kvůli tomu, aby vás někdo nepřepadl, to je hovadina, jo? To je jako, no tohle jsou zbrojní průkazy. Takže je to samozřejmě důležité pro tu psychickou stabilitu a proto, že se na vás lidé budou méně dovolovat. Takže pokud vy budete odcházet mimo dům na nějaké jednání, do práce nebo jenom do kolektivu, kde se třeba necítíte dobře, je důležité na sobě, při sobě, u sebe nosit věci, které vám pomáhají zachovat duševní rozvahu a klid. Funguje to, mám to vyzkoušeno. Takže v příštím videu vám tohleto představím. Děkuju vám moc za pozornost a pokud máte dotazy, ptejte se.